Pojď jeden zajet, jo, vyjde. Točíme. Hey!
No, what is that? Co? Skupuje se tady pak pěkně. Půjčeme to. Půjču? Pojď jeden zajčov, jeden! Je to dobrý, pojď! Co? Všichni nějaký ty vole běhavý, ne? To není jak ne. Všichni nějak ty vole sprintují, to je hrozný. Vojta. Co tam řveš, ty vole? Ajajaj, to jo, to pískne. To teď bylo v protipohybu. Necháme pod... To je nechat i vytuská, víš co? To je tak tuká. Už takhle všechno rychlý, bytý, tyhle. To čau, jste. Čau. No co, kosá, než jsme byli ráno, ne? Do dí ráno bylo teplejc, ty volená. To jsou jiný myšlenky, ty vole, než ráno. Než naše. Pojď, Tome, Výborně, Bruk. Podrž to! Či by tam bude chybět, co? Ty neznám, no, to je škoda. Ten ne, hodně zná. Ten či ne, to je škoda, to nejde. Tam už 25. Ty veď ten hrál za Bohemku, nebo za něco. Taky, že jo? A nedávno si to bylo. Snad. Hey!
přinesl, ale. Ty, ty tam mají lidu, ty vole, vej, na ty střídat. Výborně, výborně, Bruku, výborně! Výborně! Dobře, Radzi, dobře, Radzi! Nevadí, nevadí, dobře, ale dobře! Toši mi nemůže být na střelce, vy. To je působ. Dobře, Tomáši, výborně, Tome, výborně! Pojď blíž, Michale, pojď blíž. Michale, musíš blíž, Michale, pojď! Bruk mi, proč to nedal na Bruk? Klid vedle, Láďa! Michal by měl využít ty rychlosti. Dobře! Vysíláš online, nebo je to záznam? Záznam. Ty vole, záznam. Nesežili ti to strašně moc. Prý 2 giga. Co psal? To psal, že 2 giga ten zápas. Zhruba. To je dost, ty vole. Ty vole. Dobře, Vojta. Tome, Tomáši, Tome! Bruku! To je nechali, no. Kolika tady byl zvybrát? 20 budu. Nevadí, hrajem, jedem začou, nevadí, jedem! Pojď, hrajem! Nic se neděje, hrajem, dál už jedem! Pojď, zvednem hlavy! Kurva, to jsou rozdílný hráči, jo. Král, oni ho tam zajel, ty vole. Ještě, že to pískne. Byl slyšet až sem, ty vole. Mm-hmm.
Rušíš mi přenos, vole. Budeš muset, budeš to muset bez dát bez zvuku. Bez zvuku. Dobře, Radzi, dobře, Radzi. Zadí se, ty vole! Tam padáš, ty vole, jak brambora. To není bohemka, ty krávo. To budu, no. Já to pak promažu. Výborně, výborně, Joši. Je ono, klid. Výborně. Šetři se v ruku, ty vole. Nemá komu. A kde vůbec domluvil toho Láďu, ty vole? Nebo on chtěl sám? To jsme domluvili. Kde ho domluvil? Nevíš. Dobře, dobře, hej! To bylo zažitou, to musel být. Přibliž zoom. Je to i takhle z výsledka. To dáš zoom. To je karta, ale ne, rozhodčí! Jdeš na pánku jako kráva! Do prdele! Vole, dávej karty! Dobrý, dobrý. Musíš, Vojto, musíš, Vojto! Yeah.
Není špatný, ne? Klučina. Dobře, Láďa. Nic se to ani nedal! Kdo ho tečoval? Ty vole, to musíš vidět, běj rozhodčí, ale! Kam čumí, ty vole? Co ten závora má, vá do píč? Vole, no. Procházka, držbu a hraj, ty vole, se jenom kecáš, ty vole. Pořádně ho otravuj, ty. Nevadí, nevadí, ne! To už jako hraju na čas, jo, do 20. minuty. Hoši, hoši, hoši. Čau. Čau. Hoši, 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 hoši. Nazdar, Bédu. No tam to jde to blbě vidět. Počkej si, Bruku, počkej si. Ne, pomalej, tlustej toho máš. Offside! Ale ty než to zvedneš, ty vole! Offside, vole, co by bylo? Kurva! Dobře, Tome, ještě Tome, klid, klid! Ty sám! Ty byl sám, ten Tomáš. Čum ten to strstá, vole. Bruk, sám, v klidu! Nevadí, a dobrá akce, dobrá, pojď! No jak tam do něj jde, kurva! Klid, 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 Tome. Ty vole. To je nahovno. Ty vole, bacha na ty penalty, bacha na ty penalty. Pousek.
Indian se zbírá. Kde je? Indy, dej si čepici pořádně. Já jsem šel za tebou, já jsem nevěděl, kde jste, že jsem tě slyšel, jak jsem žil. Jsi mi slyšel, jasně nemohu slyšet. Slyšel. Že jo, hele. Pro sebe, Ráďo, pro sebe ještě! Ty. Má 11. Měl osmičku, no. Dáme, až to otočíme. Bože, to jsem koukal, tam strčil, ani se neomluvil. Jak Cernovi, co jsem to strčil, ani se neomluvil. Mě by. No ale pak dal tomu, ne? Pak dal tomu. Pak dal tomu Káji, tato vydal tam taky. Už chodí a vždycky se. Offside! Offside! Výborně jsi to tečoval, výborně! Ta už tam šla, ty krávo žebrák, ty vole. Výborně. Jeď nám pomoct. Máš u nás pivo? Jo, jo, ty jo. Nevím. No to přemýšlím. Kde to přemýšlím? Kde to 1-0? Offside. No to přemýšlím. Ne, vrát to zpátky, ty vole. Sám, boj to sám. Sám! Záda! Hej!
Dobrá akce, dobře, hoši, dobrá akce! Dobrá akce, dobře! Pojď, jdem, hoši, dáme gola, jdem! Jo, 20, nemám. Dám příště. To nejde. Jsi to posílal tomu králíkovi? Psal, že máme psát. Jo, ten psal, tak mu to napiš. A mám asi telefon. Kde? Máme ty vybereš, ty jsou vybrácký, že? Jo. Kilo aspoň. Sám! Sám jde dopředu! Dobře, hoši, ale dobře! Ahoj, to byl! Od modrýho. Dobře, Radzi, dobře, Radzi! Nevadí, nevadí, no jedem! Nic se neděje, pojď hrát, jedem! Pojď, nevadí, hrajem, jedem! Pojď, hrajem, je to jedno jiné, pojď! Je tam trošku.
Nevadí, hezká akce, už hezká! Super! Výborný, Ráďo, dobře v ruku, to je ono, jedem! Super, paráda, Oši, paráda! Klid, klid, Tome, klid! Hezký Tomáši, dobře, super! Výborný, Vološi, výborný! Nádhera, jeden zajčov, jeden! Super, vole, jeden! Jeden zajčov, jeden! Už je máme, jeden! A ono, klid, hledej, klid, jeden, klid, pojď! Matír, ty vole. Sám, sám! Nevadí, nevadí! Co vej, Vojto, co vej, Vojto? Musíš co mnou, Vojto? Dobře, Radze, dobře, Radze! Zkus, pojď, nemá! Počkej, počkej! Chtěl dřív teďka, to chtěl dřív. Hej! To jsou aj karty! Kurva! Dobře, rozhodčí! Hezký Tomáši, pojď jdem furt, je to super. Pojď jdem, je to paráda, Oši, paráda. Už se hádaj, vole, už se hádaj, vole, neví. Pojď jdem. Paráda, Oši, jdem. Dobře. Sám! Sám! Podrž to! Ještě Vojto musíš, Vojto, couni! Ne, šikovně to, tak běhá všude. Offside! Dobře, dobře, Oši, výborně! Nehrál za Bohemku. Ježdík, no. Naši govnej.
Divný, že jeden první půl. Vždycky hrajeme tam. To s nám vždycky hrajeme, vždycky na umělá už. Pojď, Michale, pojď! Vojto, couvni, Vojto, couvej! Fauly! Výborně, výborně, Radzi! Výborně! Dobře, Michale, dobře, Michale! Dobře, Jiňa, dobře! Dobře, Jiňa! Michale, pojď k němu, Michale! Dobře! Bacha, bacha, záda! Nestráť! Hej, kurva! Co jsi to za záčko, do prdele? Jsi normální, ty vole! Co jsi to za záčko, kurva? Bo ty na kotíky jsi se posral, ne, ty vole? Bo to je červená na kotíky, ne, kurva! Vole, takovýhle záklok jdi do prdele, ty vole! Takovýhle záklok, ty vole, jdi do prdele, ty vole! Vole, kdyby to hodně udělal někdo na tebe, jak budeš brečet, ty vole! Ty vole! Couvej, couvej! Jo, jo, určitě. Pojď, Michale, pojď! Kotník, ty vole. Klid, klid, Jíňo, klid! Tak dopředu! Dobře, Jíňa, dlouhou! Michale, pojď! Musíš! Ještě vedle! Klid, Tomáši, klid! Hezký míč!
Dobře, Radzi, dobře, Hoši! Výborně, Hoši, super! Super, Zaječo, výborně! Výborně, Zaječo, super! Super, Hoši, paráda! Ahoj. Stando. Hezký rádio, super rádio. Paráda, vole. Co? Já bych šel hned, Láďo, ty vole.
Jeden má na té televizi fotbal. A jiný asi.
A je to v potoce. Máte lízátko, jo? Sama. Ty ne? Dej sedni, jestli chceš, Štěpán. Sedíš, nech můžu se na recitán. Chceš pomoct? Dej se to na uši hlavně. Jsi to nepíská, vy? Už to bojí, že nepíská. Protože voda... Oh, to dá. Nemusíš dělat hodně malinkou díračku, já ti to pak ukážu. Musíš natáhnout ten vzduch a pak udělat. Počkej, já tě a musím něčet. Musíš natáhnout ten dek. Budeš zkoušet, jo? Lidi, nakreslím takovou pusu, která bude pískat. Já ti to radši nakreslím. Já ti to dám. Hele, já mám ještě nějaký časopis. Ten ti pak já ho mám i tady. Hele, tak můžu ti napísat do toho napísku toho. Jo. Ale tak teď, aspoň. Ty jsi to na ty uši, jak má kašní, no? Tak jde. Tak já si tu dej. Jo. Pojď tu dej. Ne, já to tu dej, Štěpán. Thank you.
A to je dobře, máme my, Míra, máme my! I to nic nebylo, ruka! Hezký, Míro, dobře! Je, střídáš, vole! To dolečíš potom. Pojď, Vláďo, pojď, vole. Nespadně ty holky, nespadně. Čepanko, zvedni se s tím. Sedněte si. Sedni si, Štěpán. Dobře. Hezký, Ráďo, dobře, Ráďo, bojuješ! To je ono, jeden! Couvej, couvej! Dobře, Jíňa, dobře, Jíňa! Víš, co tam píšu? Ty duchy. Hezký Tomáši, dobře, Bruku! A to bude v noci Halloween, tak asi nám budou potřebovat.
Hezký Láďo, super Láďo. Dobře, oba Láďíku, dobře, pojď. Hele, strejdo, koukej, jak se, co to je. Letadlo. Ty mušky. Pojď, dáme gola. Nevadí! Pojďte hrát! Pojďte hrát! Hraj, hraj, to ve hře, hraj! Hezký Michal, dobře, pojďte hrát! Pojď, Tomáši, pojď! Dobře, Tomáši, výborně, Tomáši, pojď! Ještě pojď, Ráďo, ještě pojď. Dobře, hoši, dobře, Víra! Dobře, hoši, dobře! Nestráť! No! A dobře, hoši, dobře! Souvej! Ráďo, musíš s ním. Už si pomož! Dobře, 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 chvojky, dobře, klid! Co děláš, ty paňáre? Jemu no, tak to padí! Jedem zaječo! No! Nevadí, dobře, hoši, hezký Michale! Hezký Michale, nevadí, pojď, jedem, otoč! Hej! Dobře, hoši, dobře je to, pojďte, je to dobře, pojď! Jeden furt, jeden! Pojďky, super, pojď, jeden! Pojďte hoši, je to paráda, pojď, jedem, furt. Kru! Pomalu! Míro, takhle ne, vole! Kamil! Dobře, dobře, Tomáši, dobře!
Štěpánko, nech toho. Nevadí, chvilky, nevadí! Otoč! A to bude moje peníze. Na autobus, co by na to? Ty budeš paní učitelka. Já nevadí, takhle může furt! Jede, pojď, jede! Dobře, Ráďa bojuje, dobře! Výborně, Ráďo, pojď! Pojďme, Záčo, pojďme! Ještě Michale! Dobře, Radzi! Takhle makáme, to je ono! Pojď! Dobře, Ráďa! Pomalu! Dobře, Petře, jdi! Rádi, pojď blíž. Dobře, hezký Jíňa! Super Jíňo! Jo, to chytal jsem se, jestli tam dám. Bál, má středu, ten je šikovnej nebude. Ten je šikovnej. Štěpánko, nasaď si tu na hlavu. Pojď kru, bojuj, pojď! To je ono! Výborně, Michale, super! Výborně, super, pojď! Podrž to! Hej! A na druhou, kurva! Jděte v obráceně! Do prdele! Ty tu tráku, ty vole! Jak držel mě, vole, ty? Vole, ty jsi držel první, vole! Vole! Pak jste se drželi oba dva, vole! Kdyby mu dal pěstí, tak jste snad páničky, ne, ty vole. Hraj, ty vole, pojď Kamile, ukaž mi něco, ty vole. Hraj, ty vole. No, pojď, vole, hraj, ty ve jméno, vole, pojď. Kdyby mu nadáváš, hraj, vole, Kamile, pojď. Jste, vole, frajeři na B třídu, ty vole. A pojď, Láníku, pojď. Nevadí, dobře, Láďo, dobře, ale! To jo, ale čtyři... Ale je to divný, že jsme první, ty vole, když vy tam do toho sedete, to co sedete.
Čtvrtou třídu, ty do toho pleteš čtvrtou třídu, jasně, jasně, frajeři, čtvrtá třída, nepleš do toho, vole. No jasně, jasně, čtvrtou třídu, vy tam máte ty vole 20 lidí, vole, čtvrtou třídu pleteš do Ačka, jasně. To do toho pleteš teďka, že tady jsou 4 kluci a ty budete, já to mám jedno, vy prostě chcete přijet. Tak do tý B třídy jděte, tak se budete hrát hovno, se na to podívej, ty vole. Co tam budete hrát, ty vole, co tam, s tím letím. S tím letím, my tam nechceme, my jsme dobrý, jsme první, vole, nám to stačí. Nám to stačí. Nám to stačí, ty vole. Vy tam klidně jděte, nám je to uprdele, ty vole. Se kupete do prdele, ty vole, chcete něco hrát? Hrajou tři kluci, nebo čtyři kluci s antibiotikama, ty vole, a kuky jak hrajou, ty vole. Frajeří, ty vole. Oproti vám, ty vole, tam máte samý hvězdy, ty vole. Hraj, Kamile, pojď, ty vole, Kamile, pojď, pojď, Kamile, dělej, ukaž mi to. Pojď, ruce, výborně, Kamile, to je ono, Kamile, pojď, to je ono, pojď, jedem, super, jedem, pojď, jedem, super, výborný, výborný. Jedem, ať hraje, ty na mě mluví furt, já jsem divák, já můžu mluvit, ne. Já jsem divák, ty vole, co si můžu říkat, co chci, ne? Jak to, že ne, Vláďo, ty vole, já platím furt. A nejsem zprostý, jenom mluvím, fandím, ne, o co jde? Ty vole, pane Špice, o co jde, že zprostý, nejsem. Můžu fandím, ne, vole. Zajetěl, jedem, pojď, jedem, zajetěl, pojď. Jedeme, zajetěl, jedeme. Fandí není zakázaný, ne? Jedem, moši, zajetěl, pojď. No. Jsem někdy nevěděl, že by něco bylo zakázaný, jo. Pojď, pojď, jedeme, zajetěl, pojď. Je to Kamil, tak mu říkám Kamil, že to Kamil. Kdyby se byl Pepík, budu říkat Pepíku, když jsi Kamil, budu říkat Kamile. Pepíku. No! Hezký Michal, hezký! Dobře, Nazi! Dobře, Jíňa, dobře, Jíňa! Oni brečí, jsme chtěli odložit zápas, ty vole, okresního přeboru, ty vole. Ty vole, žebrák, ty vole. Dobře, Ráďo, dobře, Ráďo, dobře. Pojď, pojď, hraješ dobře, pojď, jdem. Pojď. Bojujete, to je to super roši, pojď, bojujete, pojď. Co maluje Štěpánko? To je ono, Lusa, to je ono! Hezký Michale, dobře! Já ti ji podám, jo? Až bude naš... Počkej, vydrž chvilku. Nevadí, hezký míš, nevadí, pojďte hrát, pojď ještě bojovat, pojď. Hrajeme dál. Pojď bojovat, jeden, bojujem, oši, bojujem, pojď. Lečo, v té voda makáme dál. Nehazí to, Štěpán.
Výborně, Láďa, výborně, Láďo! Nevadí, nevadí, Joši, nevadí, hre! Dobře, dobře! Hezká, Michale, hezká, super! No! Pojď, Ráďo, pojď, nemá! Dobře, ještě, Ráďo, neví! Výborně, Míšo, výborně! Pojďte, kluci, už sebou hádá, dáme je! Dáme ty bydláky do dobráka, pojďme! Máma! Máma! Výborně, Joši, výborně, ale! Výborně! Super, Joši, ale jedem! Pojď za ječo, jedem! Hezký, Michale, super! Pojď, jedem zajčov, ještě jedem zajčov, pojď! Popr, zakouři se do nich, vole! Dobře, dobře, Bobřík! Dobře, Vojta, dobře, Vojta! Nevadí, nevadí, Ráďo, nevadí, pojď hrát! Tak, pojď, Ráďo, pojď, pojď! Hraj, hraj! Pojď, Bobr, pojď! Hraj, Bobr, hraj! Stávejte lobno, vole! Má s bíčem, jestli myslím, že jako... Jak ti může říct rozhodčí, ty vole? Vidě to trenér! Nebo vypadá na to, vole. Sám řekneš, že blbě nešlápne, ty vole, Porši, ty se posereš. Porši, ty si mohl blbej vždycky, ty vole. Vítáš tam na týhle nějak tady trlík, ty vole, Porši, ty vole. On sám řekne, že blbě nešlápne a Porši se tam může posrat, ty vole. Pojď rád ještě, pojď rád ještě, pojď rád! Dobře, dobře, Michale, dobře! Nebono, pojďme za Ječo, pojďme! Pojďte za Ječo, pojď, jeden za Ječo! Dobře, Vojta!
Zakopni to! To je jasný faul teďka. Pojď Zaječov, ještě jeden, pojď! Nestrať! Dobře, Ládíku, dobře, Ládíku! Ještě, Lery, ještě. Dobrý máme, ten je dobrý tohle, ten. No, dobrý máme, pojď. Nevadí, Radzi, klid. Dáme je, dáme je! Pojďme, Zaječov, dáme je! Klid, máme, dobře! Klid, v klidu, hoši! Nestraň, Láďo! No, puš mu! Dobře, hoši, ale dobře! Dáme ho, dáme go! Dobře, hoši, ale dobře! Výborný je to, výborný! Jeden to je to! Otoč! Dobře, Radzi, dobře, Radzi! Pojď, Rádo, ještě makáme, je to super, uči. Je to super, makáte, pojď. 10 minut, pojď, jedej, moši. 10 minut, jedej, moši, pojď. My by se pak na to koukli, zanalizovali a příště vyhráli znova. Dobře, pojď ještě, Rádo. Dobře, Láďo, nevadí, dobře! Dobře, Láďo, dobře, Láďo! No ty jsi fotbalista, Procházka, ty krávo! My jsme jen vidláci ze Zaječova, viď? Petro, nevadí, jeden, pojď! Pojď, jeden, hoši, jeden! Dobře, Jíňa, dobře, Jíňa! Bobříku, pojď! Bobříku, podržíme! Pojď za něj, Bobr! Klid! Dáte gol, Bobříku, pojď, dáte gol, Bobříku. Nespadni, Štěpánko, nespadni. Pojďte, jeden, Johnky, dáš góla, vole, jeden, pohodě, cní to. Pojďte, jeden, Johnky, pojď. Pojď blíž. Pojď, Johnny! Hele! Ty vole! Pojďme dáme gola, hoši! Ty na to čekali, ty vole! To bylo asi ono tohle.
Musíš bobr! Výborně, výborně to! Nestráť! No! Hej! Eskále! Výborně, hoši, jeden, otoč! Pojď, otoč, jeden! Přejmou žebrát, pojďme na to, hoši! Jeden, pojď, jeden, otoč! Nemáme rady nikdo, tak pojďme přejmou! Fauli! Dobře, Láďiku, dobře, Láďo! Pojďme na góla! Klid, Míro, klid! Jirko, to není asi 60. 82. 80. Cedně si Štěpánku. Dáme gól ještě, dáme gól. Já to cítím, že dáme gól. Nestráť! Pěkně bobr. Nevadí, co vej! Dobře máme, výborně Kamile! Výborně hrajeme, pojď! Ještě jdi blíž, rozhodčího se zeptej. Zeptej se rozhodčího až. No! Ještě hraj! Výborně, Míra, výborně! Jedem za Ečo! Nene ho! Jo, dobrý! Takhle můžeš furt! Takhle to kdybem při tréninku taky. Dobře, hoští, o toho, že jde, pojď! Dobře, bobr, co vej! Dobře, Láďo! Dobře, Láďíku! Ne, ho, Johnny! To je ona, bojuj! To je ona, ještě! Výborně! Máme, zaječo! Výborně! Ano, výborně, pojďme! Johnky, to je ono, jeden, pojď! Ještě, Ráďo! Pojď, Johnny, pojď! To je ono, pojď, Juni! Dej ho! Ten neví! Sám! Záda už! Výborně, Láďo! Výborně! Pojď, Tome, pojď tam! Nevadí, dobře! Dobře, hoši, bojujete, to je ono, pojď ještě! Tak je to ono! Musíme ty chudáky sejmout! Dobře, Láďo! Pojď, Johnny! Pojď ještě, Johnny! Pojď, Johnny, zaber! Hec si ho, ještě s ním jdi!
Pomalu! Písný konec, ty vole. Dobře, dobře! Klid! Jo, teď jo. Teď jsem myslel, že to projde. Jindra Šipánek! Jindra Šipánek! Jindra Šipánek! Pojďte, pojďte, chlupe, udržíme, pojď napředu! Udržíme tebe předu trošku, pojď! Nestrať! Pojď Ráďo, pojď Ráďo! Pojď na faul! To je ono, nechoď Michale! Bobrde, bobrde! Pojď Johnny ještě, pojď! Hej, bobr, běhej! Napadej, bobr, napadej! Zkus bobríko ještě, pojď zkus ho ještě! Neví, to je ono, vidíš? Dobře, máme, klid! Výborně, Michale! Výborně, máme, klid! Klid, chvojky, klid! Super, je to zajčop, super! Ne! No to není já, ty vole, to není myslí. Pomalu! Ten Jindřich, ty krále. Chvojky, chvojky, počáře! Ne, takhle přes hřiště! Nevadí, pojď, jedem! Táhnete domů, žebrát! Chvojky, chvojky, počáře tady, pojď, jedem! Pojďte ještě, pojď! Otoč ještě, otoč! Dobře, klid! Jdeme. To je na nohu. Fauly! Hej! To píšky do píče! Fauly! To je faulo to tohle! Pojď, pojď, pojď mezi ně! Neví! Neví, dobře, Láďo! Neví! Dobrý. Záda! Dobře! Ty furt jenom padáš, ty vole! Ty furt jenom padáš! Ty furt jenom padáš, ty vole! Dobře, od brány! Dobře, od brány! Dobře, hoši, dobře! Nebudu, ty vole, nebudu Láďa dneska, ty vole. Já to musel hecnout, ty vole. Pojď, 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 Johnny, pojď! Zkus za něj! Ještě, sa! Co je? Offside! Otoč! Pojď! Ještě to máš, ještě! Zaber to mé! Konec! Ještě Johnny, ještě Johnny, pojď ještě! Pojď ještě, jsi ho! Dobrá,
Dobře. Jo! Kurva! Jo! Jo! Dobře, vole, Zaječo! Výborný, Joši! Kurva, to je výko, nádhera! Výborný, vole. To je za to odložení, vole. Výborně, Zaječo, Voši, paráda! Paráda, vole!